Narodilo se třetí dubnovou neděli. Mládě zvláštního vzezeření, které na dotek připomíná naháče a vzhledem se podobá prasátku s přerostlýma ušima, se mělo hned po narození k světu. Hrabáček Kapský od prvního dne popíjí od své 13leté mámy Kvídy i 7x za den mateřské mléko a začíná zkoumat okolní svět. V těch prvních dnech to mládě vlastně bylo pouze takové ležící miminko, které vlastně se horko těžko budilo pouze na to pití, napilo se a hned zase usínalo. V této chvíli už to mládě začíná víc aktivovat a už má tendenci zkoumat tu noru, ve které spí ta matka. Zkouší si taky samo už hrabat ten písek, který tam mají, a teprve potom jde zkoušet pít. V současné chvíli opravdu pije pouze mateřské mléko, ale začne přižírat nejdříve moučné červy, a to si myslím, že bude až tak v tom věku 2 měsíců. Než ale začnou ošetřovatelé dokrmovat hrabáčka červy a kaší, věděli byste, v čem teď spočívá jejich hlavní péče? Dohlížejí nad miminem jakési noční hlídky, a to proto, aby samička své mládě třeba nezalehla. Pokud to bude probíhat tak, jak má, tak si myslím, že třeba za 14 dní už by mohlo mít váhu přes 5 kilo a později, já nevím, třeba za 3 týdny až měsíc, tak už ho budeme nechávat samostatně i třeba přes noc s matkou v expozici bez dozoru. Do té doby ale stejně většinu času prospí, a nejen nový potomek. Hrabáči jsou totiž noční zvířata. Budí se kolem 8. večerní, aby nasytili své žaludky, a přes noc sní až 50 tisíc pravenců. Ve dne je proto až na pravidelné krmení uvidíte spíše v poloze ležící spící. Tak až půjdete pozdravit hrabáčí rodinu, dejte pozor, ať ji nevzbudíte.